Proč český ski test? Abyste si zaližovali, abyste si to užili, abyste se vrátili bezpečně, abyste se nezranili a abyste věděli, na čem jezdíte. Pokud já bych byl veřejnost, tak bych se snažil si nejdřív před tím testováním lyží si vytipovat vůbec lyží nebo kategorii lyží, kterou si chci koupit. To znamená, jestli to je univerzálka, slalomka, obřačka. Potom bych se samozřejmě snažil zorientovat v nabídce lyží, která tady je. Pokusil bych se soustředit na to, abych si vytipoval v té kategorii lyží optimálně všechny značky, minimálně 10. A během jedné až dvou jízd za stejných podmínek bych se snažil tu kategorii lyží si projet stejnou rychlostí. Vzkaz pro lyžující veřejnost je třeba pochopit, o čem je pohyb na horách, co je to bezpečnost na horách a co obnáší lyžování. Všem přeji, ať si schutí zalyžují v dobrý partě, na dobrým sněhu, za pěknýho počasí. Ale testování lyží obecně, testy lyží jsou parádní věc, je to fajn, je to potřebná věc, zejména pokud ty výstupy z testu lyží jsou udělaný aspoň trochu zodpovědně a mají nějakou úroveň, což si myslím, že český ski test určitě splňuje. Je tady veřejnost, která si testuje lyže, má tady na výběr veliké množství lyží, veliké množství značek. Teď máme nádherné podmínky, takže vytestovat si lyže, vyzkoušet si je fantastický. Nicméně to jejich jakýsi hodnocení není zahrnovaný do těch výstupů. Výstupy jsou dělaný z hodnocení profi test týmu. Ten test tým je, myslím si, dobře složený. Jsou tady závodníci, jsou tady profesionálové z řad špičkových lyžařských instruktorů a lektorů. A pokud vím, je tam i pár lidí z řad veřejnosti, nicméně vynikající lyžaři, kteří předpokládám i mají už nějaké zkušenosti s testováním lyží, jsou nějakým způsobem proškolení, mají nějaké vědomosti a jejich výsledky, jejich hodnocení jsou potom braný v úvahu při vytváření těch výstupů, tak by to mělo být. Výborný, nádhera, lepší to by nemohlo. Fantastický. Je to fantastický na freeride. Všechno super. Žužela, bužela. Dobře. Very good. Krásný. Je to pohoda, paráda. Romanticky sníš.